Posloucháte Rádio Blaník, s vámi je Martin a se mnou ve studiu také Otakar Brousek. Pane Brousku, vítejte, jak se máte, co děláte? Mám se krásně, trošku prší, jinak bych určitě se šel se psem, protože rád se procházím se svým pejskem, mám krásnou fenku, boxerku a máme takovou trasu kolem Rokytky a je to krásný, no, ona se vydovádí, já si vyvětrám hlavu a je to nádhera. Vy teď hrajete v divadle na Maninách v dramatu Hra se smrtí, na pódiu jste přitom jenom dva, navíc jste oba chlapy, je to těžká nebo jednoduchá pozice, jak to vnímáte? No je to, v každém případě je to hrozně zajímavý, protože se nemůžeme spolehnout na nikoho jiného. Jsme tam jenom dva. A je to krásně napsané, je to podle filmu a zároveň i divadelní hry, protože se to jmenovalo, ten film se jmenoval, myslím, Slídilové, nebo Slídil. Takže hezky napsaný a je to zároveň detektivka, protože se neví, zdali se nepomordujou, nezabijou a je to hezký, no, je to a vtipný Angličani, takže. Já jsem se vlastně chtěl zeptat na to 17. listopadu. Jak na to vzpomínáte vy? Co jste tenkrát dělal? 18. jsme měli mít premiéru. No a samozřejmě během toho se rozhodlo už toho 18. dopoledne v Realistickém divadle, to už byly zase zprávy, já jsem se tam myslím i zastavoval v tom Realistickém divadle, se rozhodlo, že prostě divadla budou stávkovat. Naschledanou, že prostě podpoříme studenty, takže jsme odjeli na tu slavnostní premiéru na Kladno a na tu premiéru tam na tom Kladně chodili ty soudruzi, že jo, z KNV a okresního a národního výboru s těma svýma manželkama. No a my jsme řekli, nezlobte se, prostě nestalo se tohle na Vinohrad, na národní třídě, my hrát nebudeme, zaspíváme, vy přečetli jsme nějaký prohlášení těch studentů plus naše a zaspívali jsme hymnu a teď to bylo tak legrační. Začali zpívat hymnu a teď, to je zajímavé, ženy vstaly a chlapi jako trucovitě žené a teď do nich ty ženy, jako to je hymna, to musíš, nebudu, teď zrovna nebudu, jako na truc nebudu. A no tak to bylo takový veselý. Pak nám to divadlo nějak zavřeli, no a byly to krásný tři neděle potom.